Co nám to přišlo? Po strašně dlouhé době jsme si zkusili zase objednat brand Nussbox. Měly být nějaký dobrůdky. Tak se vnitrem podívá. Teď. Zvědavej. Juuu, senno sláma. Novým rokem s novinkami. Leden 2016. Bude tam něco od Mixitu. Mentos Choco. No tak počkej. Se jdem podívat. A máma to má takovou tašku. Tobí, tady bude bordel. Jemná jížka. A máme dál. Ricola bez cukru, meduňka, to se nám hodí, protože jsme všichni na stydu a nemocní. Viď? Mixitka bez lepku, třešeň mandle. Mňam. Rajská a písmenková magi s láskou k rodině. No, tak to bychom taky mohli vyzkoušet. Co dál? Hele, je to přišlo i tátovi. Koukej, Tobí. No tak to je paráda, tak to bude mít radost i náš táta. No počkej, ale to by se rozbil, tady máma schová. A další sklo. No tak demíčko, to je úplně luxusní. Rudka. Ten. Neznám. A co tam máme ještě? To jsou ty čokomentosky. Čokomentos zní dost zajímavě. Vidíme, jak to bude chutnat. A každopádně je to věc, kterou jsem pak ještě neviděla, takže je to dobrý. Takže to rádi ochutnáme. To bych se kazu bude testovat. A pak tady je ještě nějaký pyré. 100% frukt. 100% lisovaná šťáva z jablíček. No, tak to je úplně paráda. To je asi všechno. A musím říct, že jsem docela mile překvapená. Jsem ráda, že jsem to zase po dlouhé době zkusila. To si určitě užijem. Krásný svátek svatého Valentýna vám přeje Karkulka. A zdraví. A pozor, tady to mají vylepšený. O recepty z těch produktů, takže tady máme tip na vinný přelev na lososa, kterýho tu zrovna máme, takže můžeme vyzkoušet. Co to by?
Ty jsi to tam zase naházal zpátky.